ani noc. Ale ona ho dovedla jako třetí kol. Lenko, to bude třetí kol, jo? Už je panička přijde sedět, jo? Pohlížem. Ne, Marko, ne. To, co mu to škrtnou, tak to jim tam necháš takovou položku, aby za to neviděl, aby se, jo, a to něco málo. Musíš přemýšlet nad tím, co se, jsou hrozně konce práce, protože pojedeš podle ceníku, co je... A kde je kabina? A kde je